Ahoj děti, podíváme se na stránku, která je nadepsaná prázdným čtvercem a otevřeme si první cvičení. Přečteme si zadání. Spočítej, napiš čárky. Co budu počítat? Budu počítat čtverce, trojuhelníky, obdelníky a kruhy. Takže začnu se čtverci. Jeden čtverec, druhý, Třetí. Napíši tři čárky. Jedna čárka, druhá čárka, třetí čárka. Budu pokračovat trojuhelníky. Trojúhelník tady vidím jenom jeden. Napíšu jednu čárku. Obdelníky jeden, dva, dvě čárky. Jedna čárka, druhá čárka. A kruhy jeden, dva. Jedna čárka, druhá čárka. Takže jsme si ukázali, co všechno budeme dělat v prvním cvičení.